Tak jo, většině lidí se podařilo najít si místo, bezva. Pokud chodíte do tohoto centra již dlouho, tak jste si možná všimli, že moje přednášky jsou založeny na buddhistických principech. Obvykle mluvím o tom, jak můžeme zlepšit naše životy změnou našeho přístupu, Velkou část našich životů nejsme schopni změnit. Můžeme ale změnit to, jak se na život díváme a jak v životě jednáme. Snažíme se vidět věci jinak a to nám pomáhá zmírnit naši úzkost, neklid a bolest. Díky tomu jsme šťastnější a klidnější lidská bytost. Posledních několik přednášek jsem mluvil o tom, jak můžeme změnit náš přístup k touze po dokonalosti. Neměli bychom se snažit být něco, co nejsme. Příliš mnoho lidí se snaží zdokonalit. Nedaří se to a nakonec jsou na tom ještě hůř. Čím více se snaží, tím hůře na tom jsou. Lepší je položit si otázku. Kdo říkal, že nejsem dost dobrý? Dobrá. Učíme se být v klidu a míru sami se sebou. Lidé se snaží být dokonalí a doufají, že pak budou v klidu a míru. Lepší je učit se být v klidu a míru, pak přijde to zlepšení a vše se vyřeší. Pro mnoho lidí na západě je to neobvyklé, ale na východě to fungovalo po mnoha staletí. Učte se uvolnit, buďte v klidu a přijměte sami sebe. A pak zjistíte, že problém je vyřešen. Proto mluvím tolik o změně postoje k našemu životu. Z nějakého důvodu, a říkám to jako člověk, který se narodil na západě, je západní svět fascinován pokrokem a rozvojem. Málo ale myslíme na to, co už máme. Student Budhova učení toho nemusí znát moc. Nemusí znát všechny ty teorie. Naštěstí nemusíte číst všechny ty knihy, jsou jich tucty. Stačí mít přehled o tom, co v těch knihách je. A proto říkám, že když chcete něco víc, tak si neužijete to, co už máte. Nejste schopní ocenit to, co už máte. Díváte se příliš dopředu a chcete víc. A tak někdo třeba přemýšlí zbytečně o tom, že zvětší svůj dům. Kolik místností by dům měl mít? Můj dům má jednu. Já bydlím v jeskyni. Je to tak jednoduché. Ani ji nemusím uklízet, někdo ji uklízí za mě. Ze soucitu pro toho uklízeče mám jen jednu místnost. Představte si, že přijdete domů a máte jen jednu místnost. A to je vše, co ve vašem domě máte. Jaké to blaho? Hm. Nemusíte moc uklízet. A majetku také moc nemáte, protože ho není kam dát. Nemusíte strávit celý život tím, že šetříte a splácíte dluh za stavbu velkého domu, ve kterém žijete. Podívejte se, jak si dnes žijeme. Žijeme v domech, které neměly před sto lety ani králové. A proč? Protože jen kopírujeme ostatní. Někdy nám pomůžou lidé, kteří nám řeknou, co to děláš, zkus se na vše podívat jinak. To, co je malé, je daleko hezčí, Neplánoval jsem, že to řeknu, ale řeknu to. Ti z vás, kteří pocházíte z chudých poměrů, máte jedno velké privilegium. Museli jste sdílet místnost se svými bratry a sestrami. Někdy lidé říkají, že museli sdílet postel se čtyřmi či pěti sourozenci. Možná jste se moc nevyspali. Ale určitě jste si spolu užili spoustu legrace a naučili jste se mít rádi. Protože jsem byl chudý, strávil jsem celé moje mládí s mým bratrem. Oba jsme sdíleli jednu místnost. S mým bratrem se máme stále moc rádi, a to přesto, že on byl bankéř a já mních. Oba jsme měli velmi rozdílné kariéry, ale respektujeme se a máme se rádi do dneška. Sdílení jedné místnosti nás naučilo, abychom se měli rádi. Ale dnes mají děti svoji vlastní místnost. A to znamená, že se spolu nenaučíme vycházet. Nenaučíme se mít rádi a nezískáme ty správné životní návyky. A proto si myslím, že co je malé, je pěkné. Hodně se tím navíc ušetří, a neplítváme zdroji na naší planetě. Je to špatné pro průmysl a pro HDP, ale skvělé pro lidské štěstí. V malém prostoru se lidé spolu naučí vycházet, protože prostě musí. Měnit postoje bylo součástí mého života. Je to trochu rebelské, ale proč ne? Jako mnich jsem vždy chtěl měnit jednu věc. Chtěl jsem měnit ten názor, že materiální věci jsou opravdu důležité. Věci důležité nejsou. Důležité jsou mezilidské vztahy. A nezáleží na tom, jaký majetek máte. Jako mních jsem měl zajímavé zážitky a určitě vám můžu mnižský život doporučit. Dostanu se na spoustu zajímavých míst a to normální člověk nemůže. Jako mnich můžete navštívit královské rodiny. Můžete navštívit i prezidenty. Setkal jsem se s královskými rodinami a několika prezidenty. Můžete se na taková místa dostat? Jako mnich ano, protože lidé si často myslí, že my mniši jsme něco speciálního. Především ti lidé v politice potřebují všechna ta požehnání. To myslím vážně. Jedné věci jsem si všimnul, když jsem mluvil s prezidenty a předsedy vlády. Tohle byla jedna z věcí, na kterou se mě ti lidé ptali: Můžete nám pomoci? Je tak těžké řešit problémy světa. Těm lidem už docházejí nápady, jak je řešit. A to doslova už si neví rady. Říkají, jsme otevření jakýmkoliv novým nápadům. Ti lidé cítí beznaděj a je jedno, jestli jde o ekonomiku, terorismus nebo globální oteplování. Proto jsou tak otevření k lidem, jako jsem já. Hledají nové způsoby, které by jim pomohly setřást břemena, nalézt řešení a věci dokončit. A tak se někdy setkám s lidmi, kteří mají úplně jiný život než já. To mi dává tu možnost udělat něco dobrého. Jako mnich nežiju takovým tím běžným způsobem. A tak i úplně jinak přemýšlím. Měl jsem velkou radost po posledních federálních volbách. A to proto, že mi někdo poslal kopii Melbourne Age. Bylo tam něco, co tvrdím už dlouho. Bylo to přímo v úvodním článku. Ten novinový titulek zněl: Demokracie nefunguje. Všichni to víme. Dá se s tím něco dělat? Proč znovu a znovu používáme ten samý systém a přitom víme, že nefunguje? Trochu jsem o tom přemýšlel a měl jsem takový nápad. Pochází ze světa korporací, ten ale není úplně špatný. Když vlastníte akcie v nějaké firmě, tak vaše právo hlasovat na valné hromadě odpovídá počtu akcí, které vlastníte. 10% akcí odpovídá 10% hlasů. A to je fér. Vaše investice odpovídá počtu hlasů, který máte. Zní to velmi fér. A jak je to s naší demokracií a naší vládou? Proč je to tak, že každý z nás má jenom jeden hlas? A to přesto, že někteří lidé jsou staří a brzy zemřou. Už jim nezbývá moc času a mají jiné priority. Ale mladí lidé před sebou mají celý život. Při průměrné délce života 80 let před sebou v 18 letech máte v průměru 62 let. Měli by mít mladí lidé stejný hlas jako starší lidé? Nemohli bychom ty hlasy nějak jednoduše matematicky přerozdělit? Nemohla by očekávaná délka života odpovídat počtu volebních hlasů? Zbývající život by byl jako počet akcí. To znamená, že by mladí lidé měli daleko silnější hlas než ti starší. Starší lidi už moc nezajímá globální oteplování, protože nebudou čelit jeho následkům. Nikdo nechce válku. Vyhnout se ji chtějí starší lidé i mladí lidé. Ve válce bojují ale ti mladší a proto se ji chtějí vyhnout více. Mladí lidé umírají v bitvách po zásahu kulkou. Nebylo by úžasné, kdybychom nějakým způsobem byli schopní změnit tu rovnováhu. A tak by lidé, které tento svět více zajímá a budou zde déle, měli větší možnost říct, jak by tento svět měl vypadat. Taková věc by mohla změnit hodně. Rád se dívám na věci jiným způsobem. Je to součást mého života. To je shrnutí toho článku, který byl v Melbourne Age. Nejdříve si lidé řeknou, že je to nesmysl, ale tyto myšlenky mají svoji setrvačnost. A tady je další skvělý nápad. Týká se vzdělávacího systému. Mladí lidé tady v západní Austrálii mají opravdu mnoho stresu před maturitami a všichni to vědí. To, že budete mít dobré maturitní známky, vám nezaručí, že budete v životě úspěšní. To jen znamená, že jste dobří ve zkouškách. Podívejte se na mě. Já jsem složil všechny ty zkoušky v Cambridge. A vidíte, jak jsem dopadl? Nemám peníze ani majetek, můj dům je malý a jsem bez důchodu. Ty zkoušky byly opravdu ztráta času. Říkám to a lidé se mnou nesouhlasí. Studoval jsem na univerzitě v Cambridge kamarádil jsem se s laureáty Nobelovy ceny a pak jsem se rozhodl, že se stanu mnichem. A proč jsem se stal mnichem? Už jsem to lidem říkal. Měl jsem vztah, ona mě nechala a já se stal mnichem, abych na ní zapomněl. To není pravda. Přál bych si, aby byla. Bylo by to romantické. Někdo mi říkal, že to tak možná bylo, jen jsem to prý zapomněl. Má to logiku. Stal jsem se mnichem a najednou jsem žil v severovýchodním Tajsku se starými mnichy, kteří chodili do školy jen čtyři roky. A po několika týdnech jsem musel připustit, že byli daleko chytřejší než já. Byli daleko inteligentnější. Nerozuměl jsem tomu. Tolik jsem studoval, a ti lidé byli daleko chytřejší. Přemýšlel jsem o našem vzdělávacím systému. Učíme se přemýšlet, ale neumíme být v klidu a naslouchat druhým. A i proto mají lidé v životě problémy. Příliš se snaží řešit problémy pomocí přemýšlení. Když jsou myšlenky mimo kontrolu, tak nám jen způsobují problémy. To určitě víte. Když máte nějakou životní krizi, jsou s ní spojené různé překážky a úzkosti. V takové krizi překotně přemýšlíte a z toho blázníte ještě více. Řešení se ale objeví až ve chvíli, kdy jste v klidu. A my mniši se učíme být v klidu. Necháváme klidnou mysl, ať věci vidí. Když přemýšlíme, tak máme se životem konflikt. Už se vám stalo, že na vás někdo mluvil, ale vy jste ho neposlouchali? Slyšeli jste ta slova, ale nenaslouchali jste? A stejné je to se životem. Život se vás neustále snaží něco naučit, vy ale neposloucháte, protože jste zaměstnaní vlastním přemýšlením. Když jste ale v klidu, tak s úžasem zjistíte, čemu jste schopni porozumět. A na tohle se mě už někdo ptal. Když jsem byl mladý, inspirovali mě knihy o životě mnichů. Někteří byli už po smrti, jiní byli ještě naživu. A všichni ti mniši, o kterých jsem četl, žili v lese. Říkali, že jejich největší učitel byla příroda. Protože přírodě naslouchali daleko více. Naučili se od ní více než z knih a od expertů s mikrofonem, jako jsem já. Vyrazili do divoké přírody a učili se sami. A tady je jeden příklad. Něco zvláštního se v posledních několika dnech děje. Vůbec nevím, co to je. Je to tu samá smrt. Jeden pohřeb máme zítra, další ve středu a ve čtvrtek také někam jdu. Nevím, proč teď lidé umírají. Možná chtěli počkat, až bude po Vánocích a Novém roce. Asi si to ze soucitu naplánovali tak, aby bylo na všechno dost času. Vždy lidem říkám, aby nebyli sobečtí. Neumírejte, až se vám bude chtít. Myslete na svou rodinu a přátele. Čas úmrtí s nimi konzultujte. My mniši a mnišky máme každý rok v období dešťů ústraní. V té době máme více klidu a meditujeme. V průběhu toho ústraní chci odpočívat a proto všechny mnichy požádám, aby v jeho průběhu neumírali. Zemřete před tím ústraním nebo po něm, ale ne v jeho průběhu. Nebuďte sobečtí a neumírejte, kdy se vám bude chtít. <laughs> Samozřejmě si jen dělám legraci. Smrt si naplánovat nemůžete. Je to vždy smutné, když umře mladý člověk? Je to proto, že si neprožil celý život? Proč si někdo neprožije celý život? Máte na to někdo odpověď? Odpověď na tuhle otázku jsem dostal od jednoho starého mnicha, který žil v džungli. Byl jedním z těch, kteří v sobě měli dostatek klidu na to, aby jejich učitelem byla příroda. Příroda je skvělým učitelem. Tento příběh vyprávím vždy, když recituji na pohřbu někoho, kdo zemřel mladý. A mnoho lidí tomu příběhu porozumí. Ten mnich žil ve velmi jednoduché chatce v severním Tajsku. Ta chatka byla opravdu jednoduchá, byla vyrobená pouze z bambusu a slámy. Postavit takovou chatku v přírodě je velmi snadné. Ten mnich chodil každé ráno na almužní obchůzku. Žil velmi prostý, klidný a šťastný život. Když ale žijete v džungli, setkáte se s bouřkami. Když přijde bouřka a vy jste uprostřed lesa, tak je to velmi nebezpečné padají větve i celé stromy. Představte si chatku z bambusu a slámy. Pokud na ní spadne pořádná větev, tak propadne skrz. Ty chatky nemají střechy z ocelové konstrukce, na kterou může spadnout i slon. I když pád slona obvykle nehrozí, na takovou chatku byste nedostali stavební povolení. Mnoho staveb má z bezpečnostních důvodů příliš robustní konstrukci. Zpět k našemu příběhu. Ta jeho chatka byla opravdu chatrná. Jedna spadlá větev mohla mnicha zranit. Zlomila by mu nohu nebo ruku. Život tehdy v lese byl velmi jednoduchý. Lidé neměli k dispozici mobilní telefony. Neměli možnost někomu zavolat. Kdyby měl zlomenou nohu, Nikdo by mu nepřišel pomoct a asi by zemřel pomalu. Bůh, Bůh. Bylo to nebezpečné a byl celou noc vzhůru. Byl slyšet rámu spadajících větví. Bůh, Bůh. Au. To bolelo. Heh. Moc se mi to nepovedlo. Každému radím, aby v průběhu přednášek používal nějaké speciální efekty. Když někdo jen mluví, tak se lidé nudí nebo usnou. Je dobré občas zvýšit hlas nebo něco zakřičet. Trochu to tu přednášku zpestří. Každopádně ty stromy padaly těsně vedle toho mnicha. Nemohl meditovat, byl celou noc vzhůru, ale přežil, jinak by mi ten příběh nemohl vyprávět přežil a ráno se šel podívat na všechny ty škody způsobené bouřkou. Několik velkých stromů těsně minulo jeho chatku, ale nebyly to ty stromy, co upoutalo jeho pozornost. S překvapením si začal prohlížet listy, které spadly na zem. Na zemi bylo mnoho listů, které se utrhly ze stromů a byly bez života. Většina těch listů byla hnědá. To byly ty staré listy. Mezi těmi hnědými listy bylo několik žlutých listů a dokonce i několik zelených listů. A některé ty zelené listy měly čerstvě zelenou barvu. Mohly být naživu jen několik hodin. A teď najednou leželi mrtvé na zemi. Předtím, než o tom ten mnich začal přemýšlet, podíval se nahoru a snažil se zjistit, které listy zůstaly ve větvích naživu. Samozřejmě, že většina těch listů, která zůstala ve větvích naživu, byla zelená. Ale přestože se několik zelených listů utrhlo a spadlo na zem, bylo ve větvích stále několik zkroucených hnědých listů. Zůstali nahoře, i když několik mladých listů bylo na zemi. Určitě víte, co jsem chtěl říct. Přestože umírají děti, je tu několik starých lidí, kteří chodí do našeho centra již mnoho let a života se vytrvale drží. Všechny ty babičky a dědečkové, jak to, že nejsou ještě po smrti? Drží se života, přestože mladí lidé umírají. Ten mnich si uvědomil, že nic není špatně. Někteří lidé říkají, něco je špatně. Proč jsou staří stále naživu, ale mladí umírají? Ale on viděl, že je to v pořádku. Taková je prostě povaha života a smrti. Povaha lesní bouřky je taková, že utrhne a zabije většinu starých listů, ale několik starých listů nechá. Vždy sebou ale vezme i několik mladých listů, na tom nic špatného není. Vítejte v životě. Taková je povaha života, ve kterém žijeme. Nemoci a nehody si sebou většinou vezmou staré lidi, ale vezmou si sebou i několik mladých lidí a dětí. Takový je náš život. A ten příběh je nejen pravdivý, zároveň nás v něm příroda učí něco, čemu porozumíme jen v klidu. Jen když jsme v klidu, uvědomíme si tu podobnost. Náš život a příroda jsou propojeny. Nejsme mimo přírodu. A díky tomu můžeme pochopit mnoho dalších věcí. Ještě jsem se ale nedostal k tomu, k čemu jsem chtěl. A to jsme skoro v půlce přednášky. I mladí lidé umírají. Nedávno tu zemřeli tři mladí lidé. Co se s nimi po jejich smrti stalo? Už když jsem byl malý, neměl jsem problém přijmout představu, O reinkarnaci. Lidé přijmou tuto pravdu o reinkarnaci hlouběji, když začnou lépe rozumět povaze mysli. Učíme se, co mysl je. Dnešní společnost je tak materialistická a to v mnoha ohledech. Dokonce i takové věci, jako je láska, laskavost a radost, jsou považovány za něco, co je vedlejším produktem mozku. Lidé pak často hledají něco fyzického, aby mohli zažít nějaké štěstí, třeba drogy. A také nemůžou někdy uvěřit tomu, že by mniši a mnišky mohli být šťastní lidé. Někdy se nás ptají, mniši, jaké drogy tady berete? To se mi stalo už tolikrát. Jako mniši trávíme ve vězení hodně času. Občas říkám: Když učím ve vězení, měl bych si vést záznam o tom, kolik hodin a minut tam strávím. Možná by mi to mohli započítat do trestu, kdybych byl někdy za něco odsouzen. Mohl bych jim třeba říct, Žádám o snížení trestu o dva měsíce. Účastnil jsem se ve vězení jedné slavnosti. Někdo přemluvil britskou vládu, aby do vězení dali velkou sochu Budhy. Není těžké někde postavit sochu Budhy. Ale mít ji ve vězení je neobvyklé. Odhalovali jsme tedy tu sochu. Jeden z oblíbených rituálů provádíme tak, že se kolem té sochy třikrát projdeme. Darujeme květiny, zapálíme voné tyčinky. Jedná se o projev úcty. Je to zajímavé, nevíme, odkud to pochází, ale dělají to také v mece. V mece se třikrát v bílém projdou kolem kaba. Lidské tradice jsou si velmi podobné, nevím, odkud tento rituál pochází. A tak jsme kolem té sochy chodili dokola. A já jsem z toho měla radost. Dělali jsme něco dobrého. Bylo to lepší, než lidi zavřít a nutit je k pocitu studu. Dělali jsme něco inspirujícího. Byl jsem šťastný a úsměv na mé tváři byl větší než obvykle. A najednou jsem zahlédl dva vězně. Neměli co dělat a tak pozorovali, co dělají ti šílenci v hnědých róbách. Chtěli vědět, co se to děje. A poté, co jsem je zahlédl, jsem je i uslyšel. Ti vězni si povídali a jeden druhému řekl, tam ten mnich, ten bere kýr, Pokud nevíte, co je to vír, tak to je nějaký typ drogy. Jinak si tu moje radost nedokázali vysvětlit. Musela v tom být nějaká medikace. O meditaci totiž nic nevěděli. Abyste se měli opravdu skvěle, tak drogy nepotřebujete. Lidé se tomu smějí, ale já jsem mnich pro dobrou chvíli. Výrazy dívka pro dobrou chvíli a chlapec pro dobrou chvíli s tím nesouvisí. Jsem mních pro dobrou chvíli, protože jsem šťastný. Abyste byli šťastní, nepotřebujete nějaké drogy. A tak jsem se začal ptát, proč lidé doufají, že hmotné věci udělají šťastnými. Lidé jsou příliš zaměření na to hmotné. Východní filozofie, především pak buddhismus, hledají štěstí v mysli. Východní filozofie mají jiné priority. V moderní době lidé nerozumí tomu, co mysl vlastně je. A i proto se vědci snaží dokázat, že mysl je vedlejším produktem mozku. Ale vůbec se jim to nedaří. Už to zkouší roky. Je na čase, aby přiznali, že se vydali špatným směrem a že mysl je něco jiného než vedlejší produkt mozku. Někteří významní vědci ale dochází k úplně jiným závěrům. Jednoho z nich jste viděli nedávno, přijel na naši konferenci o buddhismu. Jmenuje se profesor Bernard Carr. Zmiňuji ho, protože je to můj dobrý přítel z Cambridge. Byli jsme oba členy Buddhistického spolku, Astronomického spolku, spolku pro studium teoretické fyziky a spolku pro psychický výzkum, kde jsme vyvolávali duchy. Bernarda nezajímal tolik buddhismus, více ho zajímala teoretická fyzika. Mě méně zajímala fyzika a více mě zajímal buddhismus. A on na té konferenci zmínil jednu krásnou analogii. Zněla asi takto. Byli jsme velmi dobří kamarádi. A John Brahm se stal známým mnichem. Jeho učitelem byl slavný mnich Ajan Chá. A Bernard Carr, kterého buddhismus zajímal méně, se stal blízkým žákem Stephena Hawkinga. Řekl mi to teprve minulý rok v říjnu, když jsme spolu byli na obědě v Cambridge. Netušil jsem, že si byli se Stephenem tak blízcí. O Stephenu Hawkingovi byl natočen film, který se myslím jmenuje Teorie všeho. V tom filmu byla jedna postava inspirovaná Bernardem. Bernard byl dokonce pozván na premiéru v Londýně. Musel se projít po červeném koberci, a to je vždycky bezva. Takže on se stal žákem Stephena Hawkinga. A já jsem se stal žákem Ajana Čá. Bernard teď pracuje na něčem neobvyklém. Teď už je jen emeritní profesor teoretické fyziky na Queen Mary College a má více času. Bernard je ale stále jedním z nejlepších fyziků a snaží se teď o to, aby věda porozuměla tomu, že mysl je vždy na prvním místě. Co tím chci říci? A co je mysl? Mám pro vás takové cvičení. Můžete se tak do této přednášky zapojit. Na něco se vás teď zeptám. Chci, abyste zvedli levou ruku nebo pravou ruku. Bez ruky nahoře můžete být jen pokud jste bez rukou. Pokud máte dvě ruce, jednu z nich zvedněte. Buďte upřímní. Ještě ale ne. Buďte trpěliví. Pokud jste více šťastní než smutní a máte se celkem dobře, zvedněte pravou ruku. Pokud jste spíš nešťastní, zvedněte svou levou ruku. Zvedněte nějakou ruku. Pokud máte nahoře pravou ruku, jste šťastní. Teď mi prosím ukažte, kde to štěstí je. Ukažte na něj. Každý z vás ukázal na jiné místo. Jak je to možné? Vaše hlava je šťastná? Toto je jenom cvičení. A je vidět, že je těžké najít místo, kde štěstí vlastně je. Štěstí si nepředstavujete. Je reálné, prostě víte, že tam je. Zakusili jste ho už mnohokrát v mnoha formách. Kde ale je? Když jste rozlobení, víte, kde ten hněv je? Je ve vaší hlavě nebo ve vašem břiše? Jde o to, že nevíme, kde tyhle věci jsou, protože tyhle věci existují v mysli. Je to stejné, jako když definujete zahradu. Co je zahrada? Zahrada je místo, kde jsou stromy, květiny a trávníky. Zahrada je definována tím, co v ní existuje. A stejně můžeme definovat i mysl. Mysl je místo, kde najdeme lásku, laskavost, štěstí, hněv, úzkost, strach, naději a klid. Je to místo, kde žije všechen ten plevel a květiny. Tak můžeme mysl definovat. Díky tomu pochopíte, co mysl vlastně je. Díky této definici se mnoho vyjasní. Výraz mysl už pak nebude nějaká filozofie. To místo, kde najdete tyto kvality, je mysl. A tak porozumíte, že tyto kvality nejsou umístěny v nějakém hmotném prostoru mysl nežije ve vašem mozku nebo někde jinde ve vašem těle. A teď se to pokusím dokázat. Já a Bernard máme společného přítele. Šli jsme spolu všichni na oběd. Ten společný přítel se jmenuje Jeff. Hodně jsme toho spolu v Cambridge zažili. Když přijel Bernard na náštěvu do Austrálie, tak se ho Cecílie na něco zeptala. Bylo to před mnoha lidmi. Chtěla znát všechny ty špatnosti z mého studentského života. Co jsem jako student provedl? Ptala se na nějakou historku. Bernard toho moc neví. Ale můj přítel Jeff toho ví hodně. Proto jsem ho nepozval. Byl jsem jen student jako každý jiný. Dělal jsem hlouposti. Naštěstí mě nikdy nikdo nechytil. Každopádně Bernard má dceru, jmenuje se Pascal. Je vdaná a má dítě. Přijela mě v říjnu navštívit. Vyprávila mi skvělý příběh. Stal se, když chodila do první třídy. Učitel se jí tehdy na něco zeptal. Filozofie se učí tak, že se začne příběhem nebo postřehem. Ten příběh má nějakou logickou posloupnost s neobvyklým závěrem, který změní váš pohled na život. A tady ten postřeh přišel od pětiletého dítěte, které později studovalo biochemii na Oxfordu. Určitě tedy byla nadaná už jako dítě. Když jí bylo pět let, tak se učitel v první třídě ptal. Otázka zněla, co je ta největší věc na světě? A přihlásilo se první dítě a řeklo, můj tatínek, to řeklo první dítě. Pro pětileté dítě je tatínek velká věc. A pak se přihlásili další děti. Právě byli v zoo a řekli, že největší je slon. Další dítě řeklo, že největší věc je hora. Děti postupně přicházely s dalšími nápady. Výuka tak rozvíjela dětskou představivost. A pak zvedla ruku Pascal a řekla, paní učitelko, největší věc na světě je moje oko. Ani učitelka nerozuměla, jak to s tím okem myslela. A pak ten pětiletý génius řekl, paní učitelko, moje oko vidí jejího tatínka. Moje oko vidí slona, horu a mnoho dalšího. Když se to všechno vejde do mého oka, tak musí být moje oko ta největší věc na světě. To je geniální. Je to geniální v tom, že viděla věci v jiné perspektivě než jiní lidé. A těžko se na tom hledá chyba. Uviděla věci v jiné perspektivě. A najednou ji napadlo, co je největší. Všechno, co vidíme, se do oka vejde, a tak musí být oko velké. Okamžitě jsem na to odpověděl: Dávám tomu 9 z 10, ale ne 10 z 10. Nedal jsem tomu desítku, protože vaše mysl. Vidí všechno, co vidí vaše oko. Ale vidí také další věci, které nevidíte vaším okem. Třeba vaše představy. Létající prasata, růžové slony. Můžete si představit spoustu různých věcí. Vaše mysl může také slyšet zvuky, a to jak skutečné, tak imaginární. Stejné je to s čichem, s chutí i s tělesnými věmi. Mysl si může představit i falešnou končetinu, která ve skutečnosti neexistuje. Mysl si sama může vytvořit pocit laskavosti nebo strachu. Nakonec jsem argumentoval tak, že cokoliv, co můžete v životě zažít, se vejde i do vaší mysli. A proto tvrdím, že mysl je ta největší věc. Ta největší věc není v tomto světě. Vnímáte celý svět a tak se svět vejde do vaší mysli. A proto je vaše mysl větší než tento svět? Je to logická posloupnost. A zatím jsem nenašel filozofa, který by ji dokázal vyvrátit. Tato posloupnost nám umožňuje dívat se na život jinak. Její závěr o tom, jak je lidská mysl velká a mocná, je neuvěřitelný. A proto se mnou lidé neustále sdílí velmi divné a zvláštní věci. Jsou to různé myšlenky, které hrají svoji hru. A tenhle příběh jsem už kdysi vyprávěl. Lidé mi říkali: To je možné, ale myslím si, že mi nevěřili. Ale já jsem ho slyšel z jednoho zdroje a ten zdroj mi na to opakovaně přísahal. Ten zdroj s námi v Serpentín žil jeden rok jako Anagárika. Pak jel do Německa, aby dokončil svoje studium. První den na univerzitním kampusu prošel kolem bankomatu. Je to skvělý příběh a možná z něj budete mít nějaký prospěch. Budete tomu návodu ale muset porozumět. Jakmile kolem toho bankomatu prošel, tak ten bankomat vydal zvuk. Znělo to jako bublání. Slyšel ten neobvyklý zvuk ve chvíli, kdy prošel kolem. A vyložil si to tak, že ho ten bankomat vítá na univerzitním kampusu. Od té chvíle to byl jeho oblíbený bankomat. Všechny výběry prováděl tam. A protože měl výcvik od mnicha, který je tak trochu cvok, který ode mě, tak vždy tomu bankomatu poslal milující laskavost. Kež jsi šťastný, kež je ti dobře, kež ti nikdy nedojdou peníze, kež do tebe tvoji klienti nikdy nemlátí a nenadávají ti, kež tě žádní lupiči nikdy nevytrhnou ze stěny, nebo tě nevyhodí do povětří. Kej si klidný a šťastný. To byla ta slova, která tomu bankomatu říkal. Považoval ho za bytost, která měla vědomí a byl k ní vždy milý. A pak mi přísahal, že se to stalo. Jednou odpoledne jedl svůj oběd na lavičce, která byla pět nebo deset metrů od toho bankomatu. Asi 20 minut se k tomu bankomatu nikdo nepřiblížil. On tam celou dobu byl a viděl to. Seděl tam, obědval a najednou opět uslyšel ten bublající zvuk. Ten bankomat na něj zabublal a on uviděl, jak bankomat vydal bankovku 20 euro. 20 minut do toho bankomatu nikdo nevložil kreditní kartu a najednou tam bylo 20 euro. Šel k tomu automatu a nemohl tomu uvěřit. Vytáhl tu bankovku a začal s ní mávat. Hledal, komu patří. Ale nikdo se k ní nehlásil, protože to byl dar toho bankomatu. Věříte tomu? To se opravdu stalo? Lidé říkají, že se to stát nemohlo a proto se to nestalo. Ale tak to není. Kdyby tam byl nějaký vědec, tak by řekl, stalo se to, ale nevíme, jak je to možné. Tak funguje mysl. A mám další příběh. Nedávno mi ho vyprávěl jeden dobrý pozorovatel. Byl o jeho starém nefunkčním iPhoneu. Někdy to tak s mobily je. Hodně je používáme a pak už nefungují. Snažil se žít jednoduše, nekoupil si nový telefon a používal ten starý. A když nefungoval, tak s ním praštil. Nepomohlo to. Pak si uvědomil, že je buddhista a měl by jednat jinak. A tak se svému iPhoneu omluvil. Promiň, neměl jsem tě praštit, už to neudělám. Přeji ti klid a mír. A řekl mi, že pak okamžitě začal fungovat. Bylo to tak? Také už jsem to zkoušel mnohokrát. Nemám sice iPhone, ale zkusil jsem to. A pak je tu ještě další příběh. Je tady někde Veronika? Je někde vzadu. Snažili se otevřít auto. Šel jsem po ulici, právě jsem se vracel z jednoho obřadu. Byla sobota odpoledne a Kalajna Mita skupina se chystala někam vyrazit. Oni mají takový zvláštní program. Kufr jejich auta byl každopádně zamčený. Nedařilo se jim ho otevřít. Snažili se o to možná 20 minut. Aha, tady je. Jak dlouho jste zkoušeli to auto otevřít? Jenom pět nebo deset minut. Kolik lidí to zkoušelo? Byli jste jenom dva. A podařilo se vám to? To jsem si myslel. A pak jsem šel okolo já a oni řekli, Adžane Bráme, použijte prosím svoje psychické síly k otevření auta. A já jsem velmi laskavý a nápomocný mnich. Řekl jsem, že jo, ale pod jednou podmínkou. Chtěl jsem uzavřít dohodu. Ta dohoda byla, že Roný se stane mnižkou. A ona řekla, že jo. Vůbec jsem si ale nemyslel, že to auto otevřu. Začal jsem tomu autu ale posílat milující laskavost. Hezké auto, hezké auto. Pak jsem strčil do zámku klíče a to auto se okamžitě otevřelo. Chudá krony. Teď se bude muset stát mniškou. S mnichy dohody raději neuzavírejte, je to nebezpečné. Naštěstí pro Roný byla ale jedna členka skupiny Klajana Mita právník. Okamžitě uviděla slabiny té naší dohody. Proto se Roný ještě mnižkou stát nemusí. Řekla, vy jste ale vůbec nezmínil termín. Možná za 50 let nebo někdy v příštím životě se mnižkou stane. Je ale úžasné, čeho všeho je mysl schopná. A to pro nás není nic nového, mysl je velká. Většinu svého života jsem jako mnich strávil tím, že jsem mysl zkoumal. A dnes vím, jakou má v sobě sílu. Mysl je opravdu mocná věc. Jako vědec bych si přál, abych měl nějaké důkazy, které bych mohl lidem ukázat. Lidé by si díky nim uvědomili, jak je mysl mocná. Pochopili by, že v našem moderním světě bychom měli posilovat naši mysl, nikoli náš mozek. Neměli bychom se učit přemýšlet, měli bychom se učit být v klidu. Díky tomu bychom opět získali vnitřní sílu, kterou jsme ztratili. Je neuvěřitelné, čeho je mysl schopná. A proto se lidé v buddhismu vždy zaměřovali na mysl. Učili se, co mysl je. Tomu cvičení, které děláme, se říká meditace. Díky němu mysl posílíme a lépe ji poznáme. Někdy jediný způsob, jak se podělit opravdu, je použít přirovnání. Není lehké najít ta správná přirovnání, ale tohle přirovnání o císaři je dobré. Byl jednou jeden císař. Vždy, když se objevil na veřejnosti, byl od hlavy až k patě pokrytý pěti kusy oblečení. Boty měl vysoké až ke stehnům, kalhoty měl přes boty až ke kotníkům, směrem nahoru byly ty kalhoty až k hrudníku. Vůbec nebylo jasné, kdo císař je. Měl také dlouhou bundu, která lehce zakryla velkou část kalhot. Byla až ke krku a i rukávy měla dlouhé. Ten císař měl také helmu a obrovské rukavice, které částečně překrývaly rukávy. I ta helma bezpečně přesahovala přes bundu. Nebyl vidět ani kousek kůže, oka nebo obličeje. Nebylo jasné, kdo císař je. Nebylo jasné, jestli je žena nebo muž, starý nebo mladý, Aziat, Běloch nebo Afričan. Tělo nebylo vidět vůbec. Bylo vidět jen těch pět kusů toho oblečení. Helma, bunda, rukavice, kalhoty a boty. A tak nikdo nevěděl, kdo je ten mocný císař. A jediný způsob, jak to zjistit, bylo sundat těch několik kusů oblečení. V tomto přirovnání pět kusů oblečení označuje pět smyslů. Vidění, slyšení, chuť, čich a dotyk. Vaše mysl je v tomto přirovnání císař, který kontroluje, co v životě děláte. Kontroluje i vaše štěstí, smutek, klid, zdraví a vaši schopnost milovat a být milován. Tohle vše kontroluje ten císař, který je uvnitř, a my nevíme, kdo to je. Nevíme ani to, kdo jsme, a proto si sundáme těch pět kusů oblečení. Sundáme si vidění, slyšení, chuť, čich a dotyk. To se stane v meditaci. Když zavřete oči, zmizí vidění, je klid a nic neslyšíte. Nic necítíte, protože skoro nikdo neprdí. To je důvod, proč v buddhistických chrámech zapalují tolik voných tyčinek. Člověk nikdy neví, co se stane. Jistota je jistota. Zároveň nic neochutnáváte. A protože sedíte v naprostém klidu a jen pozorujete svůj dech, zmizí i vaše tělo. Necítíte vaše nohy ani ruce. Nikde není žádná bolest. Potom zmizí i tělo. A pak dokonce zmizí i váš dech. Tak zmizí i váš pátý smysl, vaše tělo. A zůstane jenom mysl, váš šestý smysl. To se děje v meditaci. Když to takto budete dělat, tak vše související s pěti smysly zmizí. Zmizí všechny vlastnosti těla. To, co je dívčí, srílanské nebo anglické, to vše souvisí s tělem. To platí i pro mládí a stáří. A když to vše zmizí, tak sami zjistíte, kdo je ten císař. Bude to vaše zkušenost. Už nebudete někomu jen věřit. V meditaci se tak naučíte, co mysl je. Převrátí to váš život na ruby. Najednou se budete na život dívat jinak. Nad tou zkušeností budete žasnout. To je to, co mniši a mnišky dělají. Po nějaké době prostě tělo začne mizet. Uvidíte ve vaší mysli krásná světla a zažijete neuvěřitelný pocit blaha. A tak porozumíte, že vaše mysl je daleko mocnější než vaše tělo. Malý řidič vstoupí do tohoto těla na jeden život a pak vstoupí do jiného těla. A nebo odejde na neuvěřitelná místa, kde mysl může žít velmi dlouho? A jak mysl vytváří čas a hmotu? Chcete vědět, kdo je tvůrce? Není to nějaký Bůh na nebesích. Vaše mysl, vy jste ten tvůrce. A jakmile to víte, dostanete i 20 euro z bankomatu. A to je v moderní ekonomice velmi užitečná dovednost. Děkuji za poslech. Tak jo. A teď prosím otázky, především ty ze zámoří. Ej, jdeme na to. Už nějakou dobu jsem v meditaci napjatý, snažím se uvolnit, ale jsem podrážděný. V meditaci se to jen zhorší. Co s tím? Postupujte podle těchto mých instrukcí. Nejdříve se pokuste zhodnotit, jak klidní nebo neklidní jste. Pokud tam je neklid, uvědomte si ho. Věnujte mu pozornost. V tu chvíli se díváte na to, co je důležité. Díky tomu se sklidníte. Tohle se děje někdy proto, že všímavost není tam, kde by měla být. Nevidíte to, kde ten problém je. Když se ale pokusíte zhodnotit, jak klidní jste, mělo by to pomoci. Další otázka. Zdá se mi, že výraz pustit se je často užíván špatně. Lidé ho používají, i když do něčeho nechtějí vložit úsilí. Přesně. Když vás chtějí vyhodit z práce, měli by vám říct, Máte vyhazov. Místo toho dnes říkají, Musíme vás pustit. Nepouští se vás, vyhazují vás. Ano. Výraz pustit se je používán příliš často. Někdy se pak lidé příliš pouští a ničeho v životě nedosáhnou. Přesně to se stává. V životě jsou chvíle, kdy se musíme pustit. A chvíle, kdy musíme něco tvořit. Takže pokud potřebujete jít na záchod, tak se nepouštějte v této místnosti. Nejdříve vyvinete úsilí dojít si na záchod a až potom se pustíte. Nepouštějte se, když jedete domů na motorce. Držte se, ulpívejte. Pustit se je dovednost, kterou používáme, když je to vhodné. Když nemáme nic na práci, pustíme se. Když práci máme, vložíme do ní úsilí. Problém je, že úsilí vytvářet umíme. Děláme to od té doby, co jsme chodili do školy. Ale nenaučili jsme se, jak být v klidu a nechat věci být. A to je jeden z důvodů, proč je naše společnost šílená. Pustit se je skvělá dovednost, kterou můžeme použít kdykoliv je to potřeba. Když není co dělat, nic nedělejte, všeho se pusťte. Často nic na práci nemáme, přesto ale něco děláme, protože se neumíme pustit. Poslední otázka. Co je transcendentní mysl? Je to ta věc, která zůstane po smrti? transcendentní mysl. Já nevím. Pamatuji si, jak jeden z našich mnichů měl před mnoha lety problémy se zuby. Žijeme v Serpentín, máme to k zubaři daleko. A víte, jak to dnes je? Musíte si domluvit termín, pak musíte čekat v čekárně. Někdy je ten výjezd k zubaři nepříjemnější než samotné ošetření. Ten mních došel k závěru, že jít k zubaři je ztráta času a vytrhl si ten zub sám. Viděl jsem to. Šel do dílny, kterou máme v klášteře, vzal kleště a ten zub si vytrhl. A zrovna v tu chvíli jsem se tam objevil já a uviděl jsem ten krvavý zub. A on mi řekl, vytrhl jsem si zub sám, je to rychlejší než zubař. Zeptal jsem se ho, a jak si to udělal? Řekl mi: "Je to velmi snadné. Když jsem se rozhodl, že si ten zub vytrhnu, tak to nebolelo. Přemýšlení a rozhodování nebolí. Když jsem šel do dílny, tak to nebolelo. Nebolelo to ani, když jsem ty kleště zvedl a vložil je do úst. Když jsem tím zubem začal vyklat, tak to bolelo, ale trvalo to jen asi 20 sekund." Po vytržení to moc nebolelo. Bolest trvala dohromady jen 20 sekund. Kdybyste to ale byli vy, bolelo by vás to ještě předtím, než byste zvedli kleště. Vidíte, co bolest je? Očekávání. On byl ale cvičený, jak nic neočekávat. Bolest tak trvala jen 20 sekund. Tak tomu říkáme transcendentální meditace. To je pro dnešek vše. Děkuji za pozornost. Projevme úctu Budhovi, Dhamně a Sanze. Pomlouvám se za ten vtip, kdo mě ale znáte, tak víte, co čekat. Samma Sam Buddha Bhagav, Buddha Ang Bhagavanta Abhiwa Devi, So Akato Bhagavata dhammo, dhammang, so pati panno bhagavato sawaka sango namami.